Máte slabost pro charismatické záporáky? Fandili jste při Hvězdných válkách Anakinovi? Master Skywalker, there's too many of them. What are we going to do? Ve Hře o trůny Jaimemu Lannisterovi. Já jsem Cersei, já jsem zaseklá v pračce, Jaime, musíš mě vysvobodit. A v Pánu prstenů, Jiřině Bohdalový. Kroužkuju. Tak to pro vás, mám špatné zprávy. Ne, tyhle. Tento tradiční typ sympatických zloduchů je v současnosti na ústupu. A sledování počinů Bad Boys nové generace vyvolává podobné emoce, jako čtvrt hodiny v čekárně před kolonoskopií. Pan Mikiska? Pan doktor se má kouknout. Jo, to je správně. Pojďme se i přesto dnes podívat za jedním z nich. Za chlapcem z Hustopeč u Brna, na kterýho to tam nebylo dost hustý, a tak se to vydal péct až do Měrky. Tehle díl už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Amerika je úžasné místo. Wow. Vydejte se až do jejího středu. Vydejte se na Mikýřův úžasný road trip. Amerikou. Wow. Zorientovat se v problematice dnešní epizody může být pro netrénovaného diváka problém. Jako určitý morální kompas nám bude sloužit tento bad boy metr, dále také BBM, který na jedné straně začíná rychlonožkou z rychlých šípů a na druhé straně říšským maršálem Hermanem Göringem. Oba dva pověstní neplecháři, přesto se dá říct, že věci vzali každý za jiný konec. Je mi jasný, že mladší diváci nemůžou mít ponětí, o kom mluvím. Takže jeden byl příslušníkem legendární party kamarádů vyrážející společně za spoustou dobrodružství. A ten druhý byl rychlonožka. Pokud je vám více než 13 let, tak jste pravděpodobně nikdy obličej Johna Mariánka neviděli. Ale stejně vám někoho připomíná. Chodící reklama na syfilis. Já vím, ale bylo by hloupé soudit knihu podle obalu, protože uvnitř se může skrývat cokoliv. Jo, tak tady to je syfilis. Sein Revier ist YouTube und TikTok. Sein Tempo ist mörderisch. Oh my god! Now it's yo! What? It's a party now! No. Je to sranda, protože neohrožujeme jenom sebe, ale životy ostatní. Já samozřejmě vím, že má Tesla autopilota, ale když si představím, že bych jel na dálnici s Ludvou, tak bych vedle sebe asi nechtěl vidět dva 20-letý pitomce, jak přelejzají z místa řidiče na zadní sedačky. Kámon, tak to bylo fakt hustý, petarda udělala bum pod vodou. A tlaková vlna z toho výbuchu, která se na vzduchu šíří jinak než ve vodě, dost možná zabila všechny ryby pod ledem. Ale to mě, kámo, nemůže napadnout, protože přemýšlím prdelí. Navíc jsem na tom udělal 5000 srdíček, kámo. Jsou to jenom ryby, víš jak. Jeho nepřátelé jsou komentáře pod videí, soudnost, pokora a především zasraný Češi. Já hejtuju Čechy už od svých 12 let, nejsem hrdý na to, že jsem Čech a vadí mě ta jejich lenost, závist, zbabělost, pomluvy, vychcanost, nulový ambice a sebevědomí, skoupený hlavy. Určitě všechny Čechy ale nehází do jednoho pytle. A s některýma asi i rozumí. Jaký postavu, když ta tvoje žena, co? No. I když ale ona je o 10 let starší, takže to zase pozor jako. Honzova kariéra začala už ve 14 letech a už tehdy se mu podařilo nazbírat první bodíky do BBM, tím, že si na YouTube vydělával propagací gamblingových stránek s bednami a skiny na Counter-Strike Global Offensive. Sukoburiet. Což je asi nejblíž k ryžování na hazardu, jak se dítě může dostat. Ale lze předpokládat, že rychlonožka by něco takového nikdy neudělal. Vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách USA, kam se John v roce 2016 odstěhoval, mu zjevilo klíč ke splnění svého amerického snu. Bejt patologický egomaniak. Budu nejbohatší a nejúspěšnější Čech. Budu vyprodávat tyhle stadiony. Budu ten čurák z TikToku. Budu uklízečka. Budu lékař. Budu bezdomovec. Od problematický hostitelský rodiny se Marinádek nejdřív probrečel k pohádkově bohatý rodině a následně vyhrál střihačskou soutěž. Problematickýho, pohádkově bohatýho youtubera, Logana Paula a jeho bratra Jakea.
což jsou nepochybně plusový body do skóre BBM, jelikož oba dva pólové jsou esencí toho nejhoršího ze současného bedbojovství. A z nadějného padavana tam udělali skutečného mistra. Jsem vlastně jediný Čech, který takhle něco v Americe dělá. Reflection. Sorry Miloši, ale kolik followerů ti přines přelet nad kukačtím hnízdem? Typuju, že moc ne. Začneme s Jankovým malinátkovým hodnotovým systémem, který vypadá jak mokrej sen Patrika Batemana. Hej Poule! Sociální statut, krása, peníze. To je všechno? Není, ještě taky moc rád veřejně ponižuje lidi, kteří na tyhle věci nedosáhnou. To, co vy vyděláte v korunách, já vydělám v dolarech. Rád bych vám řekl, že jako to dokážete, že tvrdou prací se určitě někam dostanete, ale statisticky to tak nevypadá, hoši. Ani nikde budete vypadat dobře, všichni budete tlustí, protože tady všichni žerou hovna! Kdo to dotáhl tak daleko, jak já v Americe, já všichni. Jágr, vole, jágr! Vole, mě není 108. To je velice charismatické. Teď zklamu ty všechny, co tady vole, jsou ekonomové, jo, a nepoužívají žádný plasty a tak. Umývání příboru je největší ztráta času na světě. Takže proto my jíme plastovýma příborama, plastovýma talířema a pak jenom hlavně šoupneme tady do koše, konec, dar, nikdo nic neumývá, nikdo nic tady ne, žádná myčka tady není, ty vole, prostě pohoda, všechno je to disposable, nažereš se, vyhodíš to, nikdo nic nemá za práci, nemůžeš nic uklízet, nemůžeš mít ruce od Čech, prostě lifehack. Možná John Malý Vychcánek nebude úplně největší Čech v USA. Nedá se mu ale upřít, že svou prací a pílí se dostal na svůj věk daleko. A je super vidět, že pochopil i to, že s velkýma rychloprouškama na straně hlavy přichází i velká zodpovědnost. Ty pičo, no tak to mě poser, vole. To ne, to ne k toho. Pičo! Ne. Nesmíte mít záložní plán. Nesmíte si dávat do hlavy to, že když neuspějete tady v tomhle, takže se můžete vrátit a udělat něco jiného. Neměl by přijít aspoň s nějakým záložním plánem pro ty děti, který stejným manipulováním s výbušninama přijdou v ruce? Lorde Mikinsky, já jsem zmatený. Když Čechy tolik nenávidí, tak proč pro ně proboha dělá videa v češtině? Brilantní otázka, Honimíre, ale odpověď zní přesně tak, jak by jeden čekal, a to je... Co já kurva vím? Bych natočil třeba video jako Day of a Life as Jake's editor, tak to by určitě mělo ty vole třeba, nevím, 2-3 miliony zhlédnů. Ale já si nemyslím, že tolik lidí jako by to fakt zajímalo, že by jako mě dali follow na Instagramu. A kdybych to natočil v češtině, tak si myslím, že to by byly prostě hardcore fans. Primárně mu šlo o to způsobit svýma výrokama co největší rozruch a získat na sebe co nejvíc pozornosti, aby pak mohl část svých kritiků získat na svoji stranu prezentováním úspěchu a dojemného životního příběhu. Šel jsem si za svým snem a dokázal jsem to. Já jsem pracoval 18 hodin denně a pracuji i teď. Ty jsi měl trouble na své cestě stát se arrogantním sociopatem. Chudáčku. Zajímavé je, že John Malý Párek zároveň vytváří content i v angličtině, kde navíc vystupuje jako relativně normální. Jako normální člověk? Ježíš ne, jako normální YouTuber. Today's video we're gonna talk about, we're gonna have a little story time. Když člověk vidí vilu za 140 milionů, luxusní auta, luxusní pornoherečky, luxusní rychlopruhy, tak si nemůže říct nic jinýho než budiš mu přáno. Ale pak si taky může říct, odkud si ty peníze berou? Dělá pro Jakea Paula, který dostává slavnostně v rámci úžasné pouti internetem první oficiální titul certifikovaný Pimpula. Proč? Seznam proč je extrémně dlouhej, ale třeba proto, že Jake Paul je ten typ člověka, který vidí internetový guru a infopodnikatele, jak na YouTube manipulací s lidma ryžou miliony a řekne si, ty vole, to není vůbec špatný. Ten biznis ale brzdí to, že je to mířený na dospělí, který mají občas docela dobrou rozlišovací schopnost. Pojďme to udělat pro děti. Je zmrt. Jake vytvořil internetový kurzy AdFluence, kde nejenom říká, že škola je k hovnu a sociální sítě jsou ta pravá cesta, ale navíc vám přidá takový životní moudra, jako třeba to, že k tomu, abyste se stali influencerem, potřebujete něco, na co budete zaznamenávat zvuk a obraz. Přemýšlejte nad tím. Třešničkou na dortu toho všeho je, že děti, kteří škemrají u rodičů o $7, aby dostali odpovědi na to, jak zreplikovat úspěch Jakea, dostanou jenom pár vůbecných videí a za chvíli narazí na další platební bránu. Tentokrát za $57. No, jenomže teďka už tam nejsou rodiče, aby jim řekli, že je to píčovina, a teďka už tam jsou uložený údaje o kreditce, takže stačí jenom kliknout, ty malej smrady a tvoje sny můžou být realitou.
Když AdFluence ztroskotal, vložili se do něj další chytrý hlavy a přejmenovali ho na Financial Freedom Movement. Jo, to bylo, to bolí. Je to ale úplně jiný, tentokrát tam není jednorázový poplatek, ale měsíční paušál. A kdybyste mi to nevěřili, tak tady to máte ještě jednou od Jakeovýho nejlepšího kamaráda a editora. Je tady hodně dementů, co vám řeknou nějakým, vole, debilní motivační keci, jak uspět, vole, a mít všechny auta, holky a tak. Jakože dejte si gól a za den vydělejte 2000, jo, a za rok budete mít milion a všechny tady takový hovna. Bohužel to jsou všechno naprostý píčoviny, nic z toho nefunguje a všichni tady ti debilní milionáři, vole, a tady ti entrepreneurs, vole, influencers, co prodávají tady ty balíčky, vole, jak být milionář, jak si vydělat co nejvíce, jak získat fanoušky. Žádný tady ty jejich kokotiny si nekupujte, protože nic z toho nefunguje samozřejmě. Život je takový, jaký si uděláte, takže makejte, buďte ve škole, ty vole. A jo, pracujte pro youtubery. Prostě nebuďte dementní trošku, vole, a začněte přemýšlet hlavou, vole, proto jste, vole, pořád v Česku a nic neděláte, protože jste prostě dementní. Učím Američanku česky a chceš vyleštit škeblu? Ano, prosím. A chceš plesknout přes křivtej tím 4metrovým ptákem? Ano, prosím. Můžu volit tvoju sestru? Tražovou. A už se můžete mít dobře, když jste vesničani z Česka. Ale jestli vole, chcete být vesničani celý život, tak jako já vám to nemám za zlý, že jo? Ani nikde budete vypadat dobře, všichni budete tlustí, protože všichni žerou hopna! Proto se je snažím provokovat, motivovat, zaujmout a chci jim ukázat jinou cestu. Otevřít oči a hlavy. To, že se prezentuju, že nemám rád Čechy, neznamená, že mám rád Česko jako zem. Česko mám rád, chci mu pomoct, jak můžu. Já jsem například na rozdíl od spousty mých kamarádů v Česku byl tady v LA volit, takže to jenom, abyste si nemysleli, že na to Česko úplně seru. Plyne z toho všeho nějaký ponaučení, pan táto? Podle mě jo, že samotný bohatství není indikátorem toho, že si lidi zaslouží váš respekt. Že novodobý význam slova bad boy je primárně pičus a že úspěch nepřichází automaticky sebestředným egomaniakům. Když na YouTube možná jo. Já tě strašně zdravím, Jene. Užili jsme si spolu spoustu legrace, ale sranda skončila. Ano, Honzíkova úžasná pouť americkým snem je inspirativní a chce to koule, aby se člověk do něčeho podobného pustil, ale tvrdit, že máš univerzální recept na úspěch, je úplná pičovina. Za tvým úspěchem stojí nějaký skill vůle odhodlání, ale nemůžeš podceňovat, že v těchto případech hraje roli i obrovský štěstí. Tvoje snaha motivovat vesniče neby tě byla možná jednodušší uvěřit, kdybys předával i jiný hodnoty než čumte máme tady skútry, nebo hromoval majetkem více k církev ve středověku a aktuálně si nebyl nejlepší kámoš s člověkem, který se neštítil velice pochybnýma způsobem až dímat svoje mladý fanoušky. Všechny tvoje moudra jdou shrnout jako pro úspěch musí člověk něco udělat a v zahraničí jsou vyšší platy. Ty vole, kdo by to čekal? Místo všeho flexení, kterým se stejně snažíš nahnat co nejvíc fanoušků a který vdáváš za motivaci, aby ses možná mohl ty sám inspirovat u Čechů, který to v Americe opravdu někam dotáhli, snaží se nám bydlákům pomoct a neprezentujou se jak totální lidský sobecký odpad. Možná by to s tvým PR pomohlo líp než špatně sestříhaný rozespalý TikToky. A nebo můžeš být pořád ten samej pičus a hrát si na leprikona, který dokáže předat i štěstí. Ano, poslední nálezy skutečně nasvědčují tomu, že uživatelé, kteří kliknou na tlačítko odebírat a tlačítko zvonečku, mohou očekávat 10% zvětšení Penachymu, jak vyplývá z dat Českého statistického úřadu. Více informací na tomto nebo tomto videu. Pro Radiožurnál Michala van Erne. Můžu už jít pryč.